Dobrý den, pojďme si představit možnosti čtení registračních značek s využitím IP kamer Axis a videodohledového software Ateas Security. V demo systému máme čtyři kamery, kamera vlevo čte registrační značky, kamera uprostřed provádí detekci pohybu v nepravouhlých zónách, kamera vpravo je otočná a celou scénu snímáme přehledovou kamerou. Pokud načteme registrační značku ze seznamu povolených, reagujeme na ní sepnutím výstupu na bílé kameře, zde symbolizovaný LED diodou, který může sloužit například k ovládání vjezdové závory. Pokud načteme registrační značku, která není v žádném seznamu, je neregistrovaná, systém bude reagovat pouze záznamem toho, že dotyčná registrační značka se před kamerou objevila. Pokud načteme registrační značku ze seznamu zakázaných, budeme na to reagovat ovládáním otočné kamery, která se do zájmového prostoru podívá z jiného úhlu. Další funkcí, kterou máme v demo nasimulovanou, je sepnutí vstupního kontaktu, na které reagujeme ovládáním otočné kamery. Příkladem použití může být sepnutí panického tlačítka například na vrátnici. Pojďme si demo systém představit pomocí záznamu obrazovek tak, jak by jej viděl operátor kamerového systému. Kamera vlevo nahoře provádí detekci pohybu v ohybu kolejiště. Tuto funkci si představíme na samostatném videu. Kamera vlevo dole načítá registrační značky. Kamera vpravo nahoře je přehledová, můžeme na ní vidět sepnutí výstupního portu bílé kamery ve formě LED diody. Kamera vpravo dole je otočná, řídíme ji vstupními událostmi. Zelený vláček nám představuje povolenou registrační značku. Reakcí na její načtení je sepnutí LED diody na bílé kameře. Modrý vláček nám představuje neregistrovanou registrační značku, tedy není uvedena v seznamu povolených, zakázaných ani uživatelsky definovaných registračních značek. Reakcí na její načtení je pouze záznam události. Červený vláček nám představuje zakázanou registrační značku. Po jejím načtení řídíme otočnou kameru tak, že přejde na předdefinovanou pozici, podívá se do prostoru čtení registračních značek z jiného úhlu a po předdefinované době se vrátí na domovskou pozici. Sepnutím vstupního kontaktu bílé kamery řídíme otočnou kameru, která přejde na předdefinovaný preset. Pojďme si představit nastavení modulu detekce a čtení registračních značek Ateas Security. Na zvolené kameře můžeme nastavit, kolik snímků za vteřinu budeme vzorkovat na přítomnost registrační značky a kolikrát za sebou musíme registrační značku načíst stejně, abychom ji prohlásili za platnou. V rámci modulu můžeme vstoupit do testovacího režimu, kdy si můžeme ověřit nastavení kamery a spolehlivost detekce a čtení registračních značek. Registrační značka je zde orámována žlutým obdélníkem a můžeme vidět, že modul je značně tolerantní ke stranovému a úhlovému sklonu registrační značky. V modulu můžeme definovat seznam povolených registračních značek, seznam zakázaných registračních značek a dva uživatelsky definované seznamy. V modulu definujeme národní systémy, vůči kterým chceme načtené registrační značky ověřit, požadovanou spolehlivost čtení registračních značek a další parametry. Pojďme si představit událostní scénáře k jednotlivým načteným registračním značkám. Pokud načteme neregistrovanou registrační značku, jedinou reakcí bude záznam dotyčné události. Pokud načteme povolenou registrační značku, bude na ní kamera číslo 1 reagovat tím, že na definovanou dobu sepne svůj výstup, v našem demu symbolizováno rozsvícením LED diody. Na zakázanou registrační značku bude otočná kamera reagovat tím, že přejde na předdefinovanou trasu nebo pozici, a po definované době se vrátí na svou domovskou pozici. Pojďme si na závěr ještě jednou představit nastavené událostní scénáře.
Reakcí na zakázanou registrační značku je ovládání otočné kamery, která se do prostoru čtení registračních značek podívá z jiného úhlu. Reakcí na neregistrovanou registrační značku je pouze záznam události. Reakcí na povolenou registrační značku je sepnutí výstupního kontaktu na bílé kameře. Děkujeme za pozornost a těšíme se na shledání u dalšího dílu.